pokračování vzniklo opravdu spíš nějak organicky, protože jsme se chtěli zase vidět s tím týmem, se kterým jsme pracovali, a jelikož mě komedie baví dělat a strašně mě baví, když se ty vtipy povedou a lidi se v kině smějou, je to ta nejlepší odměna. Teď vlastně mluvíte s Aničkou, protože já jsem Anička, akorát má tělo Jirky Langmajera, tak poprosila čarodějnici, že by se chtěla stát chlapem. Tímhle hezkým chlapem. Máš přání. Jelikož je to dvojka, tak jsme se strašně báli, aby jsme dokázali navázat tím humorem, ale naštěstí to dopadlo velmi dobře. Já chci být chlap. Prostě chlap. Normálně. Chlupatej, smradlavý, špinavý, hlupý a sobecký. Opravdu nejdůležitější je na filmu, aby se bavil divák. To, jestli nám to přijde směšný nebo ne, vůbec není důležitý. A jsem rád, že ten feeling, který byl v té jedničce, tak zůstal.